Takže přešel. To mají tu prčovskou velkou, to je dobrá, víc. Někomu strašně připomíná. Já jako z nějaký pohádky, že jako. Tím se motají u něj kurálně, tak to je dobrý. A to jsou nějaký prťavůzky, ne? Tyhle strany. Když tady ty dva třeba vlevo, jsou nejmenší značovičce tady na světě. No. Ty vole, dobře. Pěkně! No!